Felixe, jsme na premiéře muzikálu Bodyguard. Jak se vám líbil? Já jsem nadšenej. Nadšenej z celého představení. Tak, jak bylo předvedeno, narežírováno, zahráno. No, já, jak vidíte, ani nemám slovy, že řekl bych a plakal, jak říkal. Takhle. Já si myslím, že třeba slečna nebo paní, nevím, Burešová, byla fantastická. Tak jako Daša. Tak s Dašou občas jako se potkám a hráváme s Big Bandem, ale s paní Burešovou ještě jsem neměl tu čest. A těšilo by mě. A přece jenom písničky, že jo, samozřejmě Whitney Houston jsou neuvěřitelně těžké a ještě jich zaspívat tolik za sebou. Měl jste obavu trošku, jestli to interpretky zvládnou? Tak je pravda, že písně, které zpívala Whitney Houston, jsou skutečně velmi složitý a těžký. Jsou ale dobře napsaný a určitě se i dobře zpívají. To, že mají velký rozsah, to je druhá věc. A že to ty holky zvládly úplně ne na 100, ale na 1000%. A jste vůbec fanouškem filmu Osobní strážce? Máte rád romantický filmy? Já jsem totiž poslední romantik v Čechách, to nevíte. Vážně? Ne, a vždycky jste byl, nebo dřív jste šel tvrdě na věc? Romanticky, ale. Já skutečně mám rád krásnou melodii, dobrou muziku a ta patří k romantice. A jaký by podle vás měl vlastně pro ženu být takový její ideální osobní strážce? Kromě toho, že jako vy samozřejmě. No tak já nevím, jestli bych byl ten správný strážce, protože já každý ženě bych řekl, když se něco bude dít, ať uteče, protože já uteču určitě. Já se neumím prát, neumím se být, já vím, že na mě by si zmlsli a jak by to dopadlo dál, to nevím, ale já skutečně nevím, já se neumím bránit. A nikdy byste třeba nešel, nebo nikdy jste nešel do konfliktu i třeba kvůli ženě, že by vám, já nevím, jí přebral kamarád, takže byste prostě si to s ním vyřídil ručně? Nikdy jsem do konfliktu nešel, protože jsem vždycky cítil včas, že mám vycouvat. Takže vždycky jsem říkal, hele, pojďme radši pryč, tady u toho stolu se něco děje, bude lepší, když tady u toho nebudem. A vždycky jsem měl pravdu. A stalo se třeba někdy, že jste někomu někdy přebral holku, nebo naopak vám někdo přebral holku? Tak asi se to stalo, ale ale já nevím, v tom životě se to odehraje tolik, že úplně konkrétně teď si nespomenu. A já jsem četla, že jste se usmířili s Lucí Gelemovou. Je to tak? Jste teďka na nějaký... Zakopali jste válečnou sekiru, takže jste v nějaký kamarádský fázi? Jste v kontaktu spolu? Ano, válečnou sekiru jsme zakopali. S Lucí se potkám, rád si s ní dám kafičko, vínečko, dortíček. Teď se půjdu podívat ještě na její výstavu, než skončí a myslím si, že je to úspěšná žena a fandím jí. A dneska jste na akci dorazil sám, nebo máte nějaký doprovod? Dneska jsem dorazil sám s kamarádem. Původně jsem chtěl, aby se mnou šla Dáda, ale je nějaká unavená, nebo tak říkala, že zůstane doma, tak jsem rychle zavolal kamaráda.